je zlatý. Senhora. Až teď vyjíždí. To je nějaký porouchání všechno. Já to nevidím, ani vy ho nebudete vidět. Že ho nevidíte? Až za chvíli bude vidět. Až... Ještě ne? Až teď. Ne, tam bude odjíždět. Už odjíždí. Jenom na červenou, ale ono mu to změní. Ono se mu to změní na 40. Ono se pozdravili pěkně. 3 minuty mám. Nikdo. Nikdo nevyspáří, nikdo nevyspol. LOL. Jsem úplně někde jinde. Píči. Jak prochní. Ještě. Thank you very much.